Tak, chvála Kristu. Zahajujeme poslední část našeho dnešního setkání, což bude koncert duchovní hudby, katecheze a potom závěrečné požehnání. Mám překvapivou zprávu, že je k nám na cestě pan biskup Jan Vokal, který nás toužil pozdravit před chvilkou v Jazerce Králové, takže pravděpodobně v průběhu koncertu dorazí a to požehnání by vedlo on. Nyní tedy bych chtěl mezi námi přivítat patera Jaroslava Konečného, který je farářem a vikářem ve Vlašimi v pražské arcidiecézi. Krom toho je to předtím profesionální varhaník a obojista. On vám o té své cestě ke kněžství sám něco tady řekne. A potom také jeho učitele a nyní i našeho kláštereckého farníka, pana profesora Jaroslava Vodrášku, který tedy je na kůru, takže toho nevidíme. Je to jeden z našich nejlepších, nebo vůbec nejlepší varhaník improvizátor. A mohli bychom říci, že dobrý známý Terezie Neumannové z Konersrojdu, o které dneska několikrát jsme mluvili v Sokolovně, takže vlastně takto nepřímo blízký Aničky Tomanové. Takže oni dva nám tady dneska zprostředkují boží krásu skrze hudbu a k tomu uslyšíme nějaké duchovní slovo. A potom plynule vlastně přejdeme k tomu svátostnému požehnání. Předávám tedy slovo. Chvála Kristu. Drazí bratři a sestry, milovníci hudby, milí poutníci, milí farníci, já vás všechny srdečně zdravím a děkuju za milé pozvání na tento dnešní den, který věnujeme Aničce Tomanové. Jsem rád, že je zde s námi můj kmotr, pan profesor Jaroslav Vodráška, který už sedí připraven za hracím stolem. Připravili jsme si pro vás tento hudebně duchovní program, protože hudba a ty věci duchovní spolu velice úzce souvisí. A tak než se dáme do nějakého toho vypravování, dovolte, aby zazněl tedy první blok hudební. Zahraji vám úvodní skladbu tady na tento nástroj, který máme před sebou. Je to portativ, jsou to úplně ty nejmenší varhany. Jejich název je z latinského slovesa porto, portare, to znamená nositi. A ten nástroj unese jeden člověk. No a já mám portativ ještě takový vylepšený o zvonkohru, takže je možné hrát na oba tyto nástroje současně. A právě zvonkohrou bych tedy začal, protože zvony jsou tedy velkým koníčkem a velkou láskou pana profesora Vodrášky. Thank you.
varhany. Varhany, nástroj království. Je to nástroj, který se liší od všech ostatních hudebních nástrojů tou svojí povahou, tvorby, tón. Když zahrajeme na nějaký jiný nástroj, třeba struny, tak hráč položí prsty na klávesy a ten tón chvilku hraje a za chvilku nám skončí. Samé třeba u citery, krásný akord nám chvilku se nese, ale za chvilku skončí. Tyto nástroje jakoby nám manifestovaly naši určitou lidskou slabost a omezenost. Všechno na tomto světě jednou skončí. Ale varhany právě v podstatě svého zvuku mají božskou přesažnost. Varhaní, když položí prsty na klávesy, tak ten nástroj hraje pořád. Řekli bychom až v uvozovkách věčně. A právě touto podstatou tónu, který se liší od všech ostatních nástrojů, nám varhany, které manifestují tu boží dokonalost, krásu, přesažnost. Dokonalost a krásu, blaženost nebeského království. Mám tady říct něco o své cestě ke kněžství. A právě začátek té cesty vedl přes varhany. Já jsem jako mladík totiž dostal modrou knížku. Starší to dobře znáte, byla braná povinnost, každý musel jít na vojnu, ale já jsem byl nemocný, tak jsem dostal modrou knížku. A když mi přišla, tak jsem si říkal, no to je úžasné, mám 2 roky života, navíc, dalo by se říci, co s tím udělám. A řekl jsem si, že se naučím na varhany. Už jsem nějakým způsobem hrál na klavír, takže s tou průpravou jsem měl a připravil jsem se tedy na zkoušky na konzervatoř, kde už jsem předtím vystudoval oboj a skutečně mě tedy na studium varhan vzali. Ten nástroj mě fascinoval. Byl jsem tenkrát ještě člověk nevěřící, ale už jsem v tom zvuku varhan slyšel něco, co člověka přesahuje a co člověka tedy vede k těm vyšším, neviditelným, ale přesto skutečným hodnotám. No a měl jsem to veliké štěstí, že jsem dostal 2 vynikající profesory na varhany, a sice na varhaní hru profesora Jiřího Robka, který již zemřel, a na varhaní improvizaci jsem chodil právě k panu profesoru Vodráškovi, který dnes hraje na varhany skůr. No a vzpomínám na ty roky studia, protože to nebylo jenom studium hudby, ale bylo to zasažení té krásy varhaní hudby do takového toho širšího rámce i pohledu na svět, včetně toho pohledu duchovního. A tak pan profesor mi ukazoval ten úžasný svět varhaní improvizace, kdy to neznamená, že člověk si hraje úplně co chce, ale kdy tedy podle určitého tématu zpracovává tu předlohu podle tedy jistých pravidel. A je zajímavé, čím přísnější ta pravidla jsou, tak tím je ta skladba tedy dokonalejší, velebnější, krásnější, jak uslyšíme také při závěrečné fúze. Já bych vám nyní představil nástroj, který nám tedy ukazuje takovou tu naši lidskou omezenost v tom světě, jak světle, jak jsem to před chvíli vyložil, a sice virgina. My v tom názvu slyšíme virgo, virginis, což znamená latinsky panna, mladá dívka, virgo Maria je panna Maria, a je to právě tím, že na tento virginál hrály mladé dívky. Je to nástroj, který tedy velice brzy dozní, na rozdíl od varhan, a ukazuje nám tak tu naši lidskost. Nicméně každý nástroj tedy v rukách, když je použit jako nástroj k oslavě Boha, může tedy tuto boží velebnost nám trošičku přiblížit. Thank you.
S láskou a věčností vzpomínám na ty hodiny varhanní improvizace u pana profesora Vodrášky. Pan profesor nejenom, že mi ukazoval ty taje varhanní improvizace, ale postupně je také uváděl do těch věcí duchovních. Protože já jsem o těch věcech věděl velice málo, bylo to ještě vlastně v dobách totality, nebyly ani pořádně nějaké duchovní knížky. Pan profesor vyučoval knížky staré, které ještě měl, které vycházely třeba před válkou. A ty naše hovory se stáčely od hudby směrem k Pánu Bohu. No a já jsem si všiml s úžasem, že i spoustu dalších profesorů je tedy věřících. Tady chci uvést především svého profesora hobojové hry Františka Xavera Turiho. A i hodně mých spolužáků právě bylo také věřících katolíků. No a tak jsem si pomalu dával ty věci dohromady v takovém tom kontextu s úžasnou varhaní hudbou, improvizací, s tím přesažným zvukem varhan. Dospěl jsem tedy přesvědčení, že se nechám pokřtít. No a skutečně v 27 letech jsem byl pokřtěn na Karlštejně v kostelíku svatého Palmácia a pan profesor Vodrážka se stal mým kmotrem, takže jsme i takto zpřízněni nejenom přes hudbu, ale i tím duchovním poutem kmotra a kmotřence. Zahrál bych vám nyní takovou skladbu, která pojednává o putování hříšného člověka tímto světem. A zahrál bych tuto skladbu na zvláštní nástroj, který se jmenuje kladívková citera. Zatímco ty ostatní nástroje jsou kopiemi, tak tato citera je skutečně asi 100 let stará. A je to tedy nástroj z dob, kdy lidé ještě neměli televizi, možná ani rádio pořádně ještě ne, nedívali se na internet, neměli satelit, spíše si sedávali doma hezky u stolu, povídali si, komunikovali spolu a hráli si i na takovéto stolní nástroje. Vandroval je se člověk hříšný ze sbírky Františka Sušila.
Čechách ve svých 27 letech jsem působil jako hobojista ve Smetanově divadle v Praze, dnes je to Státní opera Praha. A velice krátce po tom křtu jsem měl takovou myšlenku, jestli tedy to, co dělám, je skutečně tedy to všechno, co mi Bůh v tomto mém životě připravil. Na tom Karlštejně mě pokřtil pater Václav Malík, velice tedy hluboký duchovní kněz, který mi při té přípravě na můj křest řekl, že on vždycky nebyl knězem. Knězem se stal až ve svých 50 letech a předtím působil jako právník. A mě tedy napadlo, jestli tedy ta role hudebníka, kterou jsem tenkrát zastával, je to definitivní, k čemu mě pán volá. Začal jsem se tedy na ten úmysl modlit, abych jasně poznal tu Boží vůli. No a během 2-3 let tedy ve mně uzrálo ono povolání. Když se lidi ptají, jaké to je, to povolání, tak to je něco, co je velice těžko přenosné na další lidi. Máme to krásně vyjádřeno v evangeliích. A sice v těch místech, kdy pán Ježíš povolává své učedníky. Jednak Jakuba, Jana, Petra, ale krásně je to vyjádřeno, když povolává celníka Matouše. Pán prošel kolem něho v té celnici a Matouš, tenkrát ještě Lévy, vstal a šel za ním. Evangelium je v tomto velice stručné. Nepopisuje, co Lévy cítil, co prožíval, jestli měl nějaké vidění nebo něco, ale z toho kontextu vidíme, že pán Ježíš ho naprosto tedy fascinoval k tomu, že on vstal a šel za ním, následoval ho. A tak jsem já tedy po této zralé úvaze odpověděl na to Boží povolání, no a před několika lety už jsem slavil 16 let svého kněžství. V další skladbě právě je oslava takového kléru, zpěv kléru. Nechť s radostí v srdci shromáždění kléru bdí a zpívá paní Marii horlivé zpěvy a písně. V hymnech ať hlasy Matce Boží zní, v ústech zpěv a v mysli radost při zpěvu melodie. A je to skladba, která má velký význam pro tento region, protože je z takzvaného Franusova kancionálu z roku 1505, který právě zbožný občan Franus uspořádal v Hradci Králové.